Dane, máme za sebou předzápasový trénink. Jak se ti líbí stadion? Jo, je to tady nádherný. Je to, je to krásný stadion a těším se na to. Zkoušeli jsme si i typický ostrovní počasí pršelo. Vadí ti to při zápase nebo je ti to jedno? Je mi to nejedno, naopak je to, je to fajn, když to řeknu typicky to britský počasí, takže je tady, je tady dobrý, dobrý vzduch, dobře se tady dechá, takže krásný počasí v anglický. To hřiště má nezvyklé rozměry, je trochu menší, je to znát? Třeba při tréninku, jste to zkoušeli? Abych řekl pravdu, tak, tak ani ne teďka, ale, ale určitě zítra to bude, zítra to bude znát, že, že to bude víc takový soubevý utkání, ale, ale my se tady s tím musíme popasovat. Udělali jsme všechno pro to, aby jsme tady zvládli a, a, věřím, že jsme dobře připraveni na to. Co udělat pro to, abychom postoupili do Evropské ligy a zvládli zítřejší odvetu? No tak určitě nedostat gól a, a, věřím, že, že my nějakého góla dáme a že to tady zvládneme a vyhráme tady.